Před 5 lety Thanos vyhladil polovinu života ve vesmíru. Ale obyvatelé téhle planety vrátili jedním lusknutím prstů všechno zpět. Náhlý návrat populace dodal potřebnou energii, aby mohlo být zahájeno zrození. Kolik času máme? 7 dní. My jsme Eternals. Přiletěli jsme sem před 7000 lety. Abychom chránili lidstvo před devianty. Proč jste nám nepomohli bojovat s Thanosem? Nebo v žádné z dalších válek v naší historii? Máme povoleno bojovat pouze tam, kde jsou devianti. A kým? Již brzy. Musíme najít ostatní. Některé z nich jsem neviděla staletí. Čau. Ahoj. Jestli takhle vypadá konec světa, tak ho uvidíme z první řady. Víš, co nikdy žádnou planetu nespasilo? Tvůj sarkazmus. Držitelky ceny Akademie Chloe Zhao. Tyhle lidi jsme milovali od našeho přistání. A když něco milujete, chráníte to. Vsadím se, že tohle je dokonalý bunkr. Z čeho je tenhle stůl? Z Vibrania? Ne! Podzimní kolekce. IKEA. Uvidíte pouze v kinech. Thank you.